even though with the answers of assessment, and seems you did all very well. Takže jsme prošli všechny ty odpovědi ve vašich testech a vypadá to, že jste všichni zvládli. There's only one point I want to clarify. Jeden bod, který bych chtěl vyjasnit. It seems not to be, maybe not fully understood. Který nebyl zřejmě úplně správně pochopen. The point about Guru Tyag. Je to ten bod ohledně Guru Tyagy. And the initiation. A znovu zasvětlení. Yes. The request for reinitiation should come from the disciple. Ta žádost o znovu zasvěcení by měla přijít od žáka. According to the CBC resolution, reinitiation is strictly not necessary because you continue to be connected with the program. Podle GBC rezoluce to znovu zasvěcení se nevyžaduje. Já to není jako, že to musí být, protože stále máte kontakt s Guru Paramparou. It is not diksha that keeps the Guru Parampara together, but siksha. To není jako, kdo nás spojuje s tou Guru Paramparou, ale siksha. Roky Shodha z Babaji byl Shiksha žákem Bhakti Vinoda Thakura. A je řada dalších příkladů v naší linii. So, of course, if the disciple request initiation and the former guru was in difficulty agrees with that. Takže samozřejmě, když žák požádá o znovu zasvěcení a ten bývalý guru, který má ty potíže, s tím souhlasí. Then with authorization of the local authorization of the BBC, you can receive initiation. Takže s požehnáním nebo s autorizací jako od lokálního GBC můžeme vzít znovu zasvěcení. But that's up to the disciple. Ale je to výhradně jako na základě jako toho žáka. Že to není jako, že to GBC musí požádat, ale ten žák se rozhodne, jestli chce přijmout nějaké znovu zasvěcení nebo ne. Jsou nějaké další otázky? So in this case, when the disciple doesn't accept reinitiation and guru is fallen, then to whom he is doing guru puja every day, and through whom he worships or offers food and like this, or is doing hara puja. V případě, že žák nepřijme znovu zasvěcení, v případě poklesnutí jeho gurua, tak jak obětuje třeba, když obětuje, skrze koho obětuje a dělá uctívání na oltáři a tak dále. Now, in first instance, to Šrila Prabhupáda. Takže v první jako řadě Šrila Prabhupádovi. Second instance, it's best to accept the Shiksha Guru. V druhém případě je nejlepší, když přijme Shiksha Guru nějakého. If the Shiksha Guru is an authorized guru, come through the to the Ten Man Committee and so on, is gone. Yeah, then you become officially is Shiksha disciple, and you can use his picture. Takže pokud ten guru, který jako je náš Shiksha, je schválen to komisí těch 10 osob, tak potom můžeme my použít jeho obrázek a obětovat skrze něj, jako, i když jsme nepřijeli od něj znovu zasvěcení, ale přijímáme ho jako Shiksha Guru. A je několik takových případů. A jinak přes Šrilu Prabhupádu. Anything else? Nějaké další otázky během kurzu, co bylo nejasné, nebo? Já bych se zeptal, vlastně bylo řečený, že vlastně Šrila Prabhupáda má být v centru, a až vlastně potom jsou
skončí gurové v tomhle smyslu a ve mně budí určité pochyby, no spíš nejasnosti. Otázka, že vlastně ani na úrovni guru nejsou určitý třeba detaily chápání filozofie vyjasněné, že některý guru třeba s něčím souhlasí, s čím třeba druhý nesouhlasí. A teď je otázka, do jaké míry teda, proč se to děje tak, jednoduše řečeno. He's asking why it happened that there are some differences between philosophical understanding between gurus, that in some details, some gurus, in some points, they are, have some different different opinion. Why it is like this? Když Prabhupád vlastně je v centru, tak bychom... Even, vlastně... even although Srila Prabhupád is in the center. Can you give an example? Můžeš dát nějaký příklad? Tak to jsou... Uctívání božstva. Může to být detaily třeba, já nevím, napadlo mě jezení čokolády, může to být otázka uctívání božstev, nebo třeba některé činnosti. It comes to my mind that it could be like the eating chocolate or worshiping of deities. Pak třeba i věci, třeba co se týče, může být třeba i v přístupu v kázání, je určitý vestel, pak nějaká, pak and some gurus they have different style regarding the preaching. Some are more like liberal, some more conservative, like this. And there will be the entire philosophy. But Srila Prabhupada said many times, we should unity in diversity. Takže ono vždycky bude rozdílnost, ale Srila Prabhupada říkal jednota v té odlišnosti. Even Acharyas have different opinions on certain theological issues. Dokonce i naši Acharyové mají některé rozdílné názory v některých teologických bodech. And there are different point of angles. A to je také jako různý úhel pohledu. So Papa encouraged to see the scriptures from different angles of view. Srila Prabhupada doporučoval vidět písma z různých úhlů. As long as it is about details, that's all right. Pokud se to týká detailu, tak se nic neděje. Not about basic principles. Nejde o základní principy. But like chocolate. Jako ta čokoláda. Why the trivial thing? It's not so important. Není tak důležitá věc. Anyway, there is a GBC resolution on that, that in principle we should not take chocolate. It is GBC or it's not? Existuje nějaká rezoluce ze strany GBC, že by se neměla jíst čokoláda? No, I was in the GBC room when it was put. I was in the GBC room when the GBC voted. Aha, já jsem tam byl v tom pokoji, když to GBC hlasovali. And it's explained to them, chocolate, there is some level of caffeine and another product. Takže jako vysvětleno, že jako v čokoládě je nějaký typ kofeinu a nějaké další intoxikanty. It's not caffeine, it's another name. Není to kofein, ale to je v té rezoluci napsané. But anyway, if someone eats sometimes chocolate, it does not feel that poor. Takže přesto někteří jako myslí, že ta čokoláda, že to není jako poklesek. So there are different points of vision on certain issues, and that is even a healthy thing, but not on basic principles. There are basic principles and details. The details, how to apply the basic principles may be a bit variety. Takže jako ty rozdíly jsou převážně, co se týká těch detailů, jako ne základních principů, jako je detailní nebo rozdíly, co se týká detailů, můžou být skutečně dost velká různorodost. Like the Rigvedic issue, that it's, like we have explained, it's putting aside the principle of Guru Parampara. Ten princip ritviku znamená, jako, že dáme jako stranou ten princip parampary. It's not that one of these gurus can have the opinion of
which is the same as a retreat. Jako není možné, aby některý jako sistemský guru měl jako podobné zvedení a retreat, to by nefungovalo. Protože guru para je základní princip. But then, how to apply certain principles in certain times, place and circumstances, that will variety. Ale jak uplatňovat ty určité principy podle místa času a okolností, jako v těch detailech, tak se bude různit podle místa času a okolností. To GBC is on its best to by creating many GBC resolutions to make it clear what's permissible and not permissible. Takže GBC vytváří jako rezoluce, aby jako bylo jasné, co je dovoleno a co není dovoleno. But most of them are respected. Ale většinou jako prostě ty GBC rezoluce jako převážné většině jako jsou následovány. No. Yeah. It's not like the 80s anymore. Už to není jako v těch 80. letech, kdy byly různé mnoho odchylek v té době. Tak to už je dávno pryč. To když se to srovná s dneškem, tak to už není takové věře. I když jako musíme být vždycky jako opatrný, co se týká těch deviací. If you have doubts about something, consult with Krishna Sadhu and Shastra. Takže když máme o něčem pochybnosti, tak bychom to měli konzultovat, tak jak je doporučeno Guru, Shastra a Sadhu. What I feel is lacking in our movement is that there is insufficient Shastric systematic education. Co já vnímám, že je nedostatečné v tomto hnutí, je nedostatek šástrického vzdělávání. Co byl jako velice jako dobrý začátek, jako, že se uvedlo, jako, že pro brahmanské zasvěcení musí každý absolvovat bhakti šástry. But Bhakti Shastri is prayer to your home. That's the basic principle. Ale Bhakti Shastri jako to jsou jenom základní principy. To really understand the scriptures, it's good to do Bhakti Vaibhava, Bhakti Vedanta. A abychom opravdu dobře porozuměli písmům, tak jsme měli jít skrz Bhakti Vaibhava a Bhakti Vedantu. This education will prevent a lot of speculation in the world. Takové vzdělání bude prevencí před spoustou různých spekulací a deviací. A to může hodně pomoct našemu hnutí. Takže Šíla Prabhupáda doporučil, aby jsme četli jeho knihy, ale kdo opravdu čte Prabhupádovy knihy? A to je problém. A to nás jako to bude prevence proti těm odchylkám. Doufám, že tady v České republice máte Bhakti Shastri. Měli byste mít Bhakti Shastri vzdělávání. Mělo by se začít, že aspoň někdo jeden by měl přednášet Bhakti Shastri. Two weeks I'm going to Scotland to train to present the Bhakti Shastri teacher training course. A za dva týdny jedu do Skotska, abych tam prezentoval Bhakti Shastri kurz pro učitele. So that they can start teaching Bhakti Shastri. Tak aby mohli začít vyučovat Bhakti Shastri. Also, I Bhakti Shastri online. Také já mám Bhakti Shastri online. And Bhakti Vaibhava online. A Bhakti Vaibhava online. Starting the 1st of January next year. Starting the 1st of January 2017 it starts.
Takže to začne 1. ledna 2017. Koho to začíná? Je to v angličtině. Je to v celé v angličtině. A nějak často, jak je to máš personal opinion. Takže to je moje takové osobní pohled. I don't know, does that make sense? Dává to smysl? Děkuji. A ještě se chci zeptat, jestli bych hned mohl okomentovat ohledně třeba toho kázání, což už je třeba víc principiálnější věc. Že vlastně ty detaily rozumím, ale třeba z toho liberálnějšího kázání vůči tomu přímému. I understand this point which you explain regarding the details, but still I don't understand this differences in regarding the preaching. Somebody is quite liberal in the preaching and somebody is quite conservative. Yeah, then we are first to define what do you think is conservative. Takže nejdřív jsme měli jako definovat, jako co znamená konzervativní a liberální. Ano, samozřejmě máme různé druhy kázání. Máme ten outreach, jak se překládá. Jako prostě ten kazatelský program, no, pro veřejnost. I'm giving presentations for the British Association for the Study of Religion Scholars. Já dávám prezentaci před britskou asociací nějakých akademiků. I'm explaining in a scholarly way all of that. A já jako tím akademickým způsobem prezentuji to, co mi následujeme. Combined related to some ritual theories and so on. Je to zkombinované jako s nějakýma teoriema ohledně rituálu a tak dále. You think that's not preaching? Myslíš, že to není kázání, že to je příliš liberální? I think it's also needed. Ale myslím, že to taky je potřeba. To come in contact, to make to educate the higher classes of our society. Aby jsme vzdělávali nějaké vyšší vrstvy společnosti. Different kinds of preaching are required. Požaduje se různé druhy kázání. Some are preparing the ground for preaching. To nám připravuje půdu pro kázání. Jako třeba mezináboženské meetingy. Sometimes they have programs, so-called yoga programs. Někdy existují nějaké takzvané yoga programy. But people think they are doing yoga, but they are here in Hare Krishna. Jako lidi si myslí, že přišli na nějaké jogu a poslouchají o Hare Krishna hnutí. It's a kind of rich preaching. Jsou různé druhy takového mostového kázání. So many kinds of preaching. Kolik různých druhů kázání. So you can say, oh, that's liberal, that's conservative. V některých případech můžeme říct, že to je liberální a to je konzervativní. It becomes a problem when it's untruthful. Problém se to stane tehdy, když to není pravdivé. But sometimes you have to preach indirectly. Ale jako někdy musíme kázat nepřímo. Sometimes we can preach very straightforward. A někdy naopak můžeme kázat velice přímočaře. Například, když já kážu v Lestru, tak tam jsou všichni z Gujaratu. Já jim nevysvětluji, kde je Krishna. Oni uctívají Gopala od zrození, od narození. I'm preaching straightforward, and I cut in all their Hindu conceptions. Já kážu velice přímo a usekávám všechny jejich mylné Hindu koncepce. They accept that because I'm a sannyasi. Oni to přijímají, protože že jsem sannyasi. They accept me as an authority. Oni mě přijímají jako autoritu.
and have a history there. And I have a history there because I educated most of their children. Aha, a já tam mám určitou historii, protože jsem vzdělával spoustu jejich dětí. So, you have to see things in time, place and circumstances. Takže musíme vidět věci podle místa, času, okolností. It's not so simple. Není to úplně tak jednoduché. As beginners, we many times we don't see the time, place and circumstances how to preach. Tak na začátku my nemusíme vidět jako ty čas, místo, okolnosti, jak podle toho kázat. Sometimes I come out a program and before I come out, I have a plan for my preaching and I know what I'm going to say. Někdy já jdu na program a jako prostě vím, co mám říct. Then I come there and I see the audience and I tell something completely different. Když tam přijdu a vidím to publikum, tak mluvím o něčem úplně jiném. So Prabhupada says we must present Krishna consciousness in a way attractive and interesting for the audience. Šla Prabhupada říká, že musíme předávat Krishna vědomí takovým způsobem, aby to bylo přijatelné a atraktivní jako pro to publikum. That's for me being a real challenge in the sannyas ministry. So evaluate candidates for sannyasi. Pro mě největší výzva v tom ministerstvu pro sannyasi je vyhodnocovat ty kandidáty na sannyasi. Can they preach according to place, time and circumstance? Jak oni kážou podle místa, času, okolnosti. Sometimes I get evaluations, feedback, and that they are creating a whole disturbance in a certain area by preaching not in the appropriate way for the audience. Někdy dostanu takové odezvu, jako že oni kážou jako na určitých místech jako ne úplně správně a že to způsobuje rozruch. To vyžaduje řadu zkušeností. If I preach to academics, I'm using scholarly jargon. Takže když kážu akademikům, tak používám ten akademický žargon. But, it's not good to give their sectarian presentation, but I'm not going. Nemůžem jim dávat nějakou takovou sektářskou prezentaci, protože to by nepřijali. It requires discrimination and intelligence. Takže to vyžaduje diskriminaci a inteligenci. And some of our seniors may not be so good in it. A někteří z těch starších nemusí být v tom tak zkušení. Then complaints come. A potom přicházejí ty stížnosti. And the Guru Services Committee and the Sannyas Committee is looking into that. A potom ta Guru Service Komise a Sannyas Komise se na to jako prostě s tím zabývají. It's not that everyone can do his own thing, even not the Guru. That everyone? It's not that everyone can do his own thing. To není tak, jako že každý může dělat, co chce. Even not Guru, Sannyas. Dokonce ani guruové a sannyasi. There is a level of supervision and it's included. Je určitá úroveň dohledu a jako prostě dozoru nad ním. And what I can say. To je to, co můžu k tomu říct. Something else. Něco dalšího, nějaké bod? Musím se zeptat, jestli by nebyl Maharaj říct, jaký mám správný postoj v hraní službě. Že ta hraní služba nebyla jako mechanická činnost, ale to bylo tak jako oddaná služba. What should be proper attitude regarding the devotion service, that it would be not like mechanical, but it would be like real devotion service? No. So, I hope I understand the question correctly. Doufám, že jsem toho správně porozuměl. But you are saying you want to know how to come from the mechanistic level to the level of devotion. Jako myslím, že jsi chtěl vidět, jak se dostat z té mechanické úrovně na tu skutečně oddané služby. Yes. To come to the devotional platform, one must be purified in heart.
tomu, aby jsme dospěli na tu danou úroveň, tak musíme být očištění v srdci. In the beginning, the Vaidhi Sadhana Bhakti, Vaidhi Sadhana Bhakti means following rules and regulations. Na začátku Vaidhi Sadhana Bhakti znamená následování těch pravidel a usměrnění. Quite mechanistic. A to může být celkem jako mechanistická záležitost. You chant 16 rounds because I must do it to spiritual master. I promise I must do it. Zpíváme 16 kol, protože jsem to slíbil, že budu duchovní učitel, tak to musím dělat. But still you are associating with Krishna in the form of his holy name. A stále se sdružujeme s Krishnou v podobě jeho svatého jména. And gradually that will purify us if we can rectify our inner attitude. A potom nás to očistí a tak můžeme ten postoj změnit. But it takes a while. A to vezme nějaký čas. That we can chant 16 rounds and not thinking one mantra. Že můžeme zpívat 16 kol, aniž bychom si tom skutečně mysleli aspoň na jednu mahamantru. But probably sometimes you will think. Ale někdy jako časem jako někdy začnem myslet na Krishnu. And then that sometimes will become more frequent. A potom někdy mi bude more frequent. Frequent. A že to bude častější, že budeme vzpomínat na Krishna. And then some you will have certain periods you think of Krishna and then you forget Krishna in that period. A potom se stane, že jako prostě bude nějaké období, kdy může myslet na Krishnu, potom zase nějaká přestávka zase, takže tak se to bude. And finally it becomes continuous. Až se to nakonec stane, že to bude jako plynulé. Samadhi. A potom se dostane do samadhi. Require patience, but that does not mean that we don't have to make an effort. To ale neznamená, že bychom neměli vynaložit úsilí. We must learn how to chant. Musíme se učit, jak máme zpívat. That first you can chant in different ways. Můžeme zpívat různým způsobem. You can chant in a mode of passion. Můžeme zpívat v náladě vášně. Hare Krishna. A to nám moc nepomůže. In the mode of ignorance. A může v náladě také nevědomosti. Takže to je zpívání v náladě nevědomosti. Or you can chant in another person's. A my můžeme zpívat v kvalitě dobra. Život je pěkný. Hare Krishna. So, what's required is you add some affection to the chanting, some devotion. Ale co se vyžaduje, aby jsme tam dali nějakou odanost, nějakou náklonost. Try to chant with devotion. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. I run, I run. Aby jsme se snažili zpívat s odanosti a snažili cítit Krishnu, když zpíváme. Každý to může dělat. Aby jsme tam dali nějakou ten náplnost. Tam zároveň otázka někdo. Já jsem se chtěla zeptat, proč guru dostává reakce, když žák nenásleduje sliby. My question is why guru is getting reaction when a disciple don't follow the rules. That's mentioned in the Bhagavatam. That Vitu Maharaj, he has, it's mentioned that he's responsible for the behavior of his citizens. Že je zmíněno ve Šrimad Bhagavatamu v části Vitu Maharajovi, že on jako král je zodpovědný za jednání svých obyvatelů. Because every king or emperor gets one sixth of the pious
actions, results of the pious actions of the people, and consequence of the all in the impious actions. Takže každý král nebo vládce má jako jednu šestinu reakci za ty zbožné činnosti a jednu šestinu reakci za ty hříšné činnosti. That's also applicable for everyone who has a position of authority and engages others under his authority. A to se také stavuje na všechny, kdo jsou v postavení autority a zaměstnávají své podřízené určitým způsobem. In the Prachila Prabhupada writes that this principle is also applicable for the spiritual master. A Velizna Muša Prabhupád píše, že to se také stahuje na duchovního učitele. So as at initiation, the spiritual master absorbs the simple actions of the disciple. Takže v době zasvěcení duchovní učitel na sebe bere ty reakce toho žáka. Srila Prabhupáda mentioned that many times in letters. Srila Prabhupáda se o tom zmiňuje v mnoho případech v dopise. Don't break the four religious principles, because you will make me suffer. Jako neporušujte usměrnící zásady, protože já budu trpět. Unless you are convinced that you follow and you have the determination to follow the four religious principles, so don't ask for initiation. Pokud nejste jistí, že jste schopni následovat čtyři směrnící zásady, tak se vůbec nesnažte o zasvěcení. Don't make it with fraš. Nedělejte z toho frašku. So, that's reality. Toto je realita. Yeah. To be very careful to protect our spiritual master. Musíme být velice opatrní, aby jsme ochránili vlastně duchovního učitele. If you follow also spiritual master with that advantage. Pokud budeme striktně následovat, tak jako duchovní mistr z toho má taky prospěch. But if we don't, ale pokud nenásledujeme, tak to je potom problém. Therefore it's advised for gurus not to accept too many disciples. Proto je doporučeno, aby gurové nepřijímali příliš mnoho žáků. Teď co k tomu můžu říct. Já jsem se chtěla zeptat, když žák jeho Diksha Guru opustí planetu, nepoklesne na to, opustí planetu, jestli může žák nějakým způsobem získat druhé zasvěcení od někoho jiného, jako brahmanské zasvěcení. In case that Guru leave the body, and the disciple has only a first initiation, how can he can get a Brahmin initiation from whom? Yeah, you can get Brahmin initiation. But first, if your spiritual master leaves his body, then after that, and you want second initiation, you must first have a link with another Shiksha link with another guru. Takže poté, jako, když máme první zasvěcení a náš duchovní učitel opustí tělo a chceme získat druhé zasvěcení, tak musíme být napojeni se nějakým jiným Shiksha guruem. So you become the Shiksha disciple of this guru who accepts you as Shiksha disciple, and this is guru can be for second initiation. Takže budeme šikše žáci určitého guruva, který nás přijme jako šikše žáky a takovým způsobem nám může dát to druhé zasvěcení. Yeah. Srila Prabhupada disciples who got first initiation and second initiation by his guru. Jsou jako žáci Srila Prabhupady, kteří od něj získali první zasvěcení a později druhé zasvěcení od iskonských guru. Yeah. I have like two. One is to this point. So then in this case, whose disciple is the person? The disciple of the guru who gave him first initiation or second? Both. The first is a Diksha relationship. The second is a Shiksha relationship. But of course he gives second initiation that but it is so that when the spiritual master can you want to consider. Až se ptal, jako v tomto případě, pokud jako prostě někdo přijme první zasvěcení od jednoho guru a druhé, když ho posvětilo od jiného, tak koho je to žák?
A jak Maharaj vysvětluje, že obou, jako od toho prvního, od které zastane první zasvěcení, má tam diksha jako vztah a k tomu druhému má šiksha vztah. So that the guru gives second initiation after the passing away of the diksha guru. So he's considered the representative of the diksha. Takže ten guru, který dává to druhé zasvěcení po té, co ten náš diksha opustil tělo, tak je považován za reprezentanta našeho diksha guru. Like when you take diksha, then it's like signing a contract. The diksha guru says, promises you and will bring you back to God in my baptism. Takže jako v okamžiku dikše, to je jako kdyby ten duchovní učitel napsal takovou smlouvu, že já teď zavazuji k tomu, že tě přivedu zpátky k Bohu, život za životem. But that does not mean in your next life it will be the same dikše, because it may be, it is your present. Ale to neznamená, že v dalším životě to musí být stejný dikše guru, to může být jeho reprezentant. Because we heard often that one becomes disciple of guru who gives him second initiation, which is actually like the diksha, because first one is like in the case that someone got first initiation from Prabhupada, then Prabhupada left and he got second initiation from some ISKCON guru, so he was considered like disciple of this ISKCON guru, not Prabhupada. No, that's not both. Protože někdy jsme slyšeli, že jako když je nějaký žák, který přijal první zasvěcení od Čili Prabhupády a potom druhé zasvěcení od nějakého iskonského guru, že je považován za vlastně toho žáka toho iskonského guru, a Maharaj vysvětluje, ne, je jako žákem obou. No, one is a Srila Prabhupada disciple who received Brahman, Jednou je žákem Šri Prabhupády, ale prostě přijal to brahmanské zasvěcení nějaký iskonský guru. When gets sannyas. To je jako když někdo přijme sannyas od nějakého sannyas gurua. Maybe another guru than your diksha guru. To může být také někdo jiný než náš diksha guru. Because you take sannyas from another guru, that does not mean that you are not a disciple anymore. Ale to, že přijmeme sannyas od nějakého jiného sannyas guru, ještě neznamená, že jsme přestali být žákem od toho, kterého jsme přijali první nebo druhé zasvěcení. Principiálně existuje jeden diksha guru. A když ten diksha guru už jako tady není, tak ostatní jsou jeho reprezentanti. That is not great, your line before diksha guru. Ale to nezruší vaše napojení s tím diksha guru. So, so if it's because etiquette is that until guru is on the planet, his disciples don't initiate. So now we have like Prabhupada's disciples here, and they are leaving planet actually. Yeah. But they have their disciples, and we have also examples now of gurus who are not like Prabhupada's disciples already. So how this etiquette is applied now in this multi-guru environment and in next generations also. Takže až Vahari se ptá, jak je to s tím, že existuje jako v písmech jako takové doporučení, že pokud žije ještě náš vlastní guru, tak bychom neměli přijímat žáky, ale v ISKCONu vidíme, že jako postupně guruové, žáci šli Prabhupády odchází a už existují případy, že ta druhá generace, i když ten diksha guru stále ještě žije, že i oni přijímají žáky, takže jak to pochopit? This again is Vaishnava etiquette, that the disciple would give initiation while the spiritual master is still alive. Je to proti vaishnavské etiketě, že když ten žák dává zasvěcení během toho, když je přítomen stále jeho guru. Srila Prabhupada eleven of his disciples, he asked to give initiation on my behalf, and they become my disciples.
A proto on Šaprahupát učil 11 guru a říkal, budete dávat zasvěcení jako mým jménem a oni budou moji žáci. Do té doby, dokud budu na světě, tak to jsou moji žáci. A protože chtěl jako zachovat tuhle tu etiketu. A Jimmy si to jako prostě nějakou dobu diskutoval. Protože oni udělali několik výjimek. Takže udělali několik výjimek, Karma Karana Maharaj, Bhakti Vignana Maharaj, jsou výjimky. The guru gave them their order to do that. Protože jejich guru jim dali jako pokyn, aby to udělali. But still, GBC thinks that should be exceptional. A stále GBC jako uvažuje, že to by měla být skutečně výjimka. Protože Šila Prabhupáda to nedělal. So they are discussing that, but there are all ISKCON gurus who are already past the Veda. Takže jako stále se to diskutuje, ale jsou stále už ISKCONští gurové, kteří opustili tělo. There is no bar for them to get initiation. Nothing that blocks them to get initiation if they go to the normal procedure of course. A jako pro ty jejich žáky jako prostě není žádná zábrana, aby mohli dávat zasvěcení, pokud je někdo požádá, aby se stali guruji. But still the GBC is considering that. Ale stále tento bod GBC zvažuje. Like you have Bhakti Rasamrita Maharaj. Máme Bhakti Rasamrita Maharaj. Disciple of Radhanath Maharaj. Je to žák Radhanath Maharaje. There are maybe 100 devotees who wait to get initiation from him. Je asi stovka oddaných, kteří by chtěli přijmout jako zasvěcení od něj. And the Radhanath Maharaj said, yes, go for it. A Radhanath Maharaj to schválil, ano, můžeš je zasvěcovat. But the GBC blocked that. Ale GBC to pozastavilo. They think we are first to examine more deeply if we can do that, because Srila Prabhupada did not do that. Jako myslí, že by to měli hlouběji prozkoumat, jestli je možné, aby to umožnili, protože Srila Prabhupada to nedělal. But then others say that if Radhanath Maharaj becomes 90 years old, then his disciple will be more than 70, maybe. Before he can initiate us, if he must wait till the spiritual master leaves the planet. Ale jako je ten druhý úhel pohledu, že pokud třeba Radhanath Maharaj bude mít 90, tak ten jeho žák bude mít 70 k tomu, aby mohl teprve začít jako zasvěcovat. And Radhanath Maharaj said, don't leave him with that burden. It is taking a burden for me to... Don't leave me. With that burden to accept also these disciples. No, that him, that then he takes a part of responsibility and the reaction. Takže Radhanath jako říká, že nenechávejte na mě všechno tohleto zátěž, abych já je musel všichni zasvěcovat, ať jako mají jako tohleto zodpovědnost ostatní. Ať on vezme tu zodpovědnost a ty reakce, jako ten jeho žák. Ale potom jsou také jiné návrhy. The other proposal is that it's etiquette that the disciple brings aspiring disciples to the lotus feet of his spiritual master. Že jiný aspekt je ten, že žák přivádí ty aspirující žáky k lotosovým nohám svého duchovního učitele. That would be a solution. Bude to řešení? But that's not that all these aspiring disciples have great faith in the disciple of the spiritual master. Pokud všichni... But not in... Anyway, it's a question of faith. Že pokud všichni tyto osoby mají jako skutečnou důvěru v toho
jako žáka toho žijícího duchovního učitele, tak bude to správné, aby jako byli jako přesměrováni k tomu jako jeho guruovi, anebo by měli opravdu přijímat. Takže to je diskuze stále, je to otevřené. I've also different aspirants. Já mám také několik jako žáků, kteří jako jsou aspirující žáci. A já jsem zpět to nazval, proč se zeptal tam? A se zeptal svého duchovního učitele, jako, co jim mám říct? He said to me, now movement we need, in the movement of Lord Chaitanya we need hundreds of spiritual masters. A on mi řekl, že v hnutí Pána Chaitanya potřebujeme stovky duchovních učitelů. If they have faith in you, they should wait. Když mají jako v tebe víru, tak by měli čekat. Takže co dělat? Then explain a little the background of the discussions of them. Takže musíme jako vysvětlit trošku to pozadí, jako co se tam zatím děje. It's not that it's completely clear on them. Takže to není jako tak jednoznačná odpověď ze strany GBC. They are quite conservative. Not so they want to see all the consequences of their decisions. On their debate or discussion after discussion. Oni jsou v tomto směru docela konzervativní, což je v pořádku, protože jako to je závažný bod a stále to diskutují s různými hůru, zvažují ty konsekvence. May it take a few more years before it's all. Takže to může jako vzít ještě pár let, než se to vyjasní jako přesně. Je to brahmanské zasvětění, je to brahmanské, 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 je to nevýdostné, že to musí být brahmanské, je to dostává to druženosti, tak to tež potom vyskoň. Regarding Brahmin and second initiation. Sometimes we call it as Brahmin, sometimes second initiation. And Srila Prabhupada mentioned that even somebody can get second initiation even if he is not Brahmin. Yeah. Brahmin and second initiation is the same thing. Takže brahmanské nebo druhé zasvěcení je jedna stejná věc. One must have received first initiation. Jakmile my obdržíme první zasvěcení, then the waiting time is at least 6 months. Takže je čekací doba nejméně 6 měsíců. In Europe they have had the addition of the Bhakti Sosa. V Evropě jako se přidalo, že k tomu, aby jsme získali druhé zasvěcení, potřebujeme diplom, že jsme absolvovali Bhakti Sastry. Brahman means two things. Brahmana znamená dvě věci. You must be acquainted with the scriptures and be able to educate others. Takže bys měl být znalý písem a měl bys být schopen vyučovat ostatní, co se týká těchto písem. And you must live a life in goodness and engage in deity worship. A musíš žít v kvalitě dobra a zaměstnávat se v uctívání božstev. So, if you someone who has these tendencies, he can receive second initiation. Of course, it's not by receiving second initiation that one is a Brahmin. Takže pokud má někdo tyto tendence, tak může získat druhé zasvěcení a samozřejmě ne, že jako ten, jako kdo dostáváte, kdo dostane to druhé zasvěcení, že musí být definitivně Brahmanem. One is a Brahmin by qualities, not by initiation. Brahmanou se stáváme díky kvalifikacím. Initiation must be. A to zasvěcení je jenom ten začátek. Protože to znamená, že ten duchovní učitel zvážil, to je dobrý kandidát, aby se stal brahmanem. Because you have become more controlled in mind. Protože jako můžeš více kontrolovat svou mysl. You know the scriptures and you have tendencies, brahminical tendencies. Protože znáš písma a máš určitě brahmanické tendence. Brahman, the Brahman platform is Brahma Buddha Prasnata Nisas Nasyostina Panchita. So if the disciple does not lament,
Brahmanická úroveň je naše čety na kankšaty, to znamená, že ten žák jakoby neměl lamentovat. And does not hunger too much for other things besides Krishna consciousness. A neměl by dýchtit po jiných věcech mimo vědomí Kršny. And now a good candidate for potom je dobrý kandidát pro brahmanské zasvěcení. Okay. I don't know if I understood your... Nevím, jestli se správně porozuměl. In the Vedic culture, there were also the Vaishya and Kshatriyas who get Brahmin initiation. It's in the same. Keď napríklad budem zamestnaný ako šudra, nejakú brahmana, tak tam padával propadol závek, ktorý som vede bol, že ten, kto je uznaný ako starší, to ním je ako Vaishnava. So, I listened to one conversation Šta Prabhupada, and somebody asked him that if somebody is enriched like Shudra, can he get Brahmin initiation? And Shri Prabhupada answered that yes, in case if he is recognized by a senior devotee as a Vaishnava. Sure. Vaishnava is above Brahmana. Is he Vaishnava and not Brahmani? One is a Brahman, then one must become a devotee. But if one is devotee, one is devotee. Když je někdo brahmano, tak jako nemusí být ještě oddaný, ale když je někdo jako oddaný, tak jako automaticky někdy je brahmanické vlastnosti. Takže jako vysvětleno na třetím zpěvu, že ten, kdo je, se stane Vaishnavou, tak jako vykonal všechny ty oběti a jako je kvalifikován, kdo zpívá svaté jméno a je kvalifikován vykonávat oběti. Of course, one must be the devotee. Samozřejmě musí být udaný. We try all to become the devotee. My všichni se snažíme stát se oddaným. Hopefully also I will become someday the devotee. A já doufám, že jeden den já se také stanu oddaným. The high qualification. To je vysoká kvalifikace Vaishnavy, jako je to mimo nad Brahmanem. Ještě něco? Já jsem se chtěla zeptat ohledně toho výběru vlastního gurua. Když ještě člověk nemá gura. My question regarding the choosing the guru, if I still don't have guru. Jestli jako je ten guru se má vybírat jako srdcem anebo rozumem. Jestli jako to má něco společného s tím Ishtadevou, o kterém jsme mluvili. Whether I have to choose my own guru by heart or by the intelligence, whether it is related with Ishtadev as you described. First, the point of Ishtadev. These are very fine liberated souls who realize. Takže co se týká Ishtadevy, to jsou velice vysoce realizované osoby, které mají tyhle realizaci. So that should not be consideration. Takže to by nemělo být vůbec jako otázka jako pro zvažování druha. You need to understand who is advanced and who is not advanced. Potřebuje porozumět, kdo je pokročilý a kdo není pokročilý v dané službě. That requires education. To vyžaduje vzdělání. To the first thing, understanding who is qualified and more advanced than that. To je ta první věc, pochopit, kdo je kvalifikovaný a pokročilejší. A to vyžaduje studium Bhagavad Gita. A mít spoustu jako společností odaných. Čtí Bhagavad Gita. Bhagavatam. Then you will understand a bit more about this
a potom jsme schopni porozumět více o tomto tématu. Měli byste se modlit k panu Nityanandovi. Prosím, přiveď mě k lotosovým nohám pravého duchovního učitele. A čekej. A jednoho dne Krishna nám odpoví. Když potkáme svého duchovního učitele, tak budeme vědět. Ale první se musíme naučit, kdo je pokročilý a kdo není pokročilý. To je velice důležité. Musíme být jistí, že nebudeme podvedeni. Aby jsme vzali vedení od té správné osoby. A to vezme nějaký čas, tomu vezme. Nejdřív se musíme být zběhli v těch základních principech vědomí Krishny. And decide to follow the principles chanting 16 rounds and follow Srila Prabhupada's instructions. A měli bychom být jako na úrovni následování čtyř směrnicích zásad, zpívat 16 kol a následovat všechny pokyny Srila Prabhupady. Měli bychom znát základní principy Bhagavad Gita. First 5 to 10 years I was into Krishna conscious education. Takže prvních 5 let jsem byl nebo nebyl vzdělávání Krishna. I didn't know what spiritual life. Jako jsem vůbec neměl ponětí o nějaké vzdělávání, neviděl jsem, co je to duchovní život. It became too down for me about after 10 years. Po 10 letech mu to došlo. Aha, až po 10 letech jako mě to došlo, jako že bych se měl začít vzdělávat. My spiritual master Bhakti Charamaj, he read the whole Bhagavad Gita for the first time. Můj duchovní učitel Bhakti Charamaj četl Bhagavad Gita poprvé. And on every page he was thinking, yes, that's now I understand Bhagavad Gita. Now I understand. A nad každou stránkou on jako přemýšlel, nyní rozumím Bhagavad Gita, teď to rozumím tomu. But then a few months later, he met Srila Prabhupada for the first time at Kumbh Mela. A potom několik měsíců později potkal Srila Prabhupada na Kumbh Mela. Somehow Godavari became his personal servant. A nějakým způsobem se stal jeho osobním služebníkem. And he was with him after serving Srila Prabhupada 3 months. A on byl se Srila Prabhupada a poté co mu sloužil 3 měsíce. Came to the conclusion. Tak přišel k závěru. I didn't understand anything. Já nerozumím bez Bhagavad Gita ničemu. Because he saw the living Bhagavad Gita. Protože on viděl žijící Bhagavad Gita. So that's what you need. A lot of close association with the devotees. Proto my potřebujeme hodně blízké společnosti s oddanými. So that you get to understand. To understand what it means, how to bring it in practice. Tak aby jsme porozuměli, co to znamená, aby jsme jako to začali následovat. And then you will become a little more mature. And when you become mature, then approach the bona fide spiritual master. A potom trošku vyzrajeme, a potom jak vyzrajeme, tak můžeme přistoupit jako k duchovnímu učiteli. But if you are really sincere and grateful of Nityananda, then the spiritual master will come in contact with your bona fide spiritual master. Ale pokud bude upřímný a modlit se k pánu Nityanandovi, tak určitě získáme, přijdeme do kontaktu s duchovním učitelem. Because Krishna is in your heart. Protože Krishna je v našem srdci. He will send you the specific spiritual master you need. A on nám pošle to konkrétního duchovního učitele, kterého my potřebujeme. That's heart to heart. To je ze srdce do srdce. A to se stane, až přijde čas. Keep some time to Krishna. Nechejme nějaký čas Krishnovi.
aby jsme mohli jako mít výměny jako nějaké s tím. Já nevím, mám tam mluvit. To je moje pokorné doporučení. Tady do toho. Můžu se zeptat, já, jestli si dobře pamatuju, tak během seminář právě mohla, že právě že se to ohledně toho vybírání podle právě stupně pokročilosti guru. During the seminar you mentioned the choosing guru according to the level of the advancement. And you mentioned that even a Kanishtha Adhikari can become a guru. But he can bring a disciple only on his level. Okay. What does it mean practically? That means that he cannot bring him back to Godhead? No. The thing is he can bring the disciple up to his level. To znamená, že on může přivést toho žáka na svůj úroveň. Kanishta znamená široké jako spektrum. Jsou Kanishta Madhyama, Madhyama Kanishta. Našeho Prabhupáda nám doporučoval, aby jsme přišli na, alespoň na tu druhou úroveň daných. Pokud je to ten guru blízko té úrovni Madhyama, tak nás může přivést na tu úroveň. Samozřejmě, když duchovní učitel bude dělat pokrok, tak my budeme také dělat pokrok. But the best in our movement that we take shelter of different siksha gurus at the same time, not just one siksha guru. Co se doporučuje v výzkumu, aby jsme brali útočiště taky u různých siksha gurů, nejen u siksha gurua. And they will all help you to make spiritual advancement. Oni nám všichni pomůžou, aby jsme udělali duchovní pokrok. To je velice důležité. Máme takové štěstí, že jsme v ISKCON. The last days I'm here and I'm hearing also from senior devotees and I'm learning also. Jako tyto dny jsem tady jako ve společnosti staršího daných naslouchám od ní a také se učím. Všude, kde se sejdou velké duše, tak bychom měli zajistit, aby jsme tam taky u toho byli. Náš duchovní postup nezávisí pouze na našem diksha guru. Na všech, o koho bereme útočiště. In what kind of devotional service or they are superior and you learn from them. Musíme vidět, kdo je v určité jako druhu dané služby jako pokročilejší a měli bychom se učit od něj. Yeah. I told already, I learned how to preach according to Siddhanta, I'm still learning from the Lord. Jako, já jsem už vysvětloval, že se učím, jak se učit Siddhantu od Prahlada Maharaje a stále se od něj učím. Učil jsem se uctívání božstev od Prema Siddhananda Maharaje. Naučil jsem se tolerovat od Hrida Chaitanya Prabhu. So many others. Od tolika jiných. The Bhagavatam from Bhurijanam. Bhagavatam od Bhurijanam pravou. Therefore I can now preach nicely the Bhagavatam. Proto můžu teďkom vyučovat Bhagavatam, protože jsem se od něj učil. That's what my guru might say. To je to, co mě řekl můj duchovní učitel. He has a vision for the future. He saw that it gives the disadvantage to all the disciples. You take shelter of everyone who is more advanced than you.
říká jako všem žákům, aby měli jako aby brali útočiště u všech, kteří jsou pokročilejší než jsme my. I did not have to ask permission for him from to get shiksha from someone else. Já jsem nemusel brát od něj povolení, abych bral jako šikšu od někoho, kdo je pokročilej. That's his order. To je jeho pokyn. So that's important. I think that helped me very much. Tak to je důležité a já to považuji, že mě to pomohlo hodně. Although Master Thomas is very special. Ačkoliv můj duchovní učitel je velice speciální. Everyone thinks Master Thomas is very special. A každý jako považuje svého duchovního učitele za velice speciální. Maybe kind of mindless. Možná, že to také jako trošinku jako bezhlavé nebo bez, no. But still, Srila Prabhupada gave him first and second initiation at the same time. Ale stále, jako Srila Prabhupada mu dal první i druhé zasvěcení zároveň. And one month later, sannyas. A za měsíc dostal sannyas zasvěcení. And the devotees were asking Srila Prabhupada, why are you giving him so quickly to initiate? Ale oni se ptali Srila Prabhupada, proč mu dává Prabhupada tak rychle sannyas. He falls down, he said, he falls down in the mother country. A Prabhupada odpověděl, pokud on poklesne, tak poklesne na úrovni kvality dobrá. A můj Guru Maharaj od narození žil ve vaishnavské rodině. Still, I take shelter from many gurus. A stále já přijímám útočiště u mnoha guru. Even if you think my master is special. I když jako, jsme přesvědčeni, že můj duchovní učitel je speciální. Doufám, že to pomohlo. Ještě nějaká další otázka? Jinak můžeme přikročit v té další části. Se všichni zeptat, kteří jsou pro zasvěcení nebo praktický pověd, jakoby ještě jedný než jakoby čtyři rekordy, které jsou každý jakoby chodit do národní obřady a takový, jakoby, co všechno je naše povinnost. Especially regarding for the initiated devotees, who are the more subtle duty for disciple, regardless of the four regulative principles and chanting 16 rounds, like some ceremony observe or what are the other things which she's supposed to do? I don't get the question. He's asking what more to. We have four regulative principles and 16 rounds. What more we are supposed to do as initiated disciples, following one program or eating only prasada or what other conditions? Yeah. Well, we have a law book. Takže máme zákonník. Šlo papáčko. Šlo pravdivé knihy. We must follow all the instructions. Musíme následovat všechny pokyny. And try to understand Srila Prabhupada's knowledge. A měli bychom se snažit pochopit náladu Srila Prabhupady. It's a constant endeavor to become a better and better disciple. Je to neustále úsilí jako stát se lepším a lepším žákem. If you become a good disciple, your life is perfect. Když se stane dobrým žákem, náš život se stane dokonalým. Just teach me all so that I become a good disciple. Takže I'm asking the blessing of everyone that I can from a good disciple. Já prosím o požehnání všech, abych se mohl stát dobrým žákem. And become a good disciple. Když se stanem dobrým žákem, tak náš život je dokonalý. Všechno? Good. Time to sign. Takže Kristýna Tabadová, ten šíř. Já mám Slovensko. Já? Já, já. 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 Já
slova. Jivana. Martin Moravec. Jakub Veselý. Andrej Šustr. Martin Blahuta. Tomáš Čech. Lukáš Neradílek. Renáta Schlesingerová.
Erika Hafnerová. Renáta Rusková. Klára Zubluchová. Zadek Martins. Michal Harcini. Miluše Havlová. Jan Reis. Martin Reis. Aneta Miklasová. Jana Rajzová. Ananda Kandini. Jarmila Matyášová. Alena Huková. Petr Hrodko. Patrik Fábi. A Švahry Pravu. Takže to je všechno. Mají všichni? Všichni dostali? Nezapomněli jsme na nikoho. Takže to je všechno. Takže to je všechno pro
tento seminář. Já bych tě poprosil, Odane, protože jsme tady tuhletu místnost takhle jako upravili, aby jsme znovu přenesli židle tam, odkud jsme je vzali. A jako pravus bych také židle a ty dva stoly, ty po tři taky jste jídelny nebo jste předsíně tam. A pravus, jestli by mohli pomoct ty postele zase naskládat sem, tak jak byly, jo? Aby jsme se vrátili do původního stavu. Děkuji.